právě mikrofonem. Ano. Ne, to je to. Tak jo. Tak. I druhá skupina s tím teda souhlasí. S tím nevím, já se ptám, jestli vy chcete skončit. Já jsem se ještě neptal. Mě ptal se chvíli, nebo to byl brácha? Tak před chvílou co dál, teď mě dojelo auto, tak to teprve zjistím, tak to oni. Vím, já to vyřeším, vyřeším to mezi svýma, jo? Jasný. Rangera? Ježí? Že se řeši u té třináctky? Ty udepá! Kde je tak? Já si tě někde tady najdu.